Dobrý den, jsme hosty na urologické klinice a máme možnost hovořit s paní doktorkou Olgou Dolejšovou, PhD, odbornou asistentkou kliniky. Rádi bychom využili této možnosti a připomněli si několik poznatků, které zcela určitě naši studující využijí, až přijdou k vám studovat váš obor. Vy se zaměřujete na dětskou urologii a vývojové vady močového a pohlavního systému patří k těm častějším. Podle statistik jsou třetí v pořadí za vadami svalového kosterního systému a oběhového systému. Znamená to, že se s nimi vaši studenti setkají? Zcela jistě se s nimi setkají. Vývoj toho močového a pohlavního systému zahrnuje několik etap, promítají se tam několik orgánů, které potom postupně probíhají přestavbou, tak aby nakonec to došlo k tomu zdárnému výsledku, takže zcela jistě je to poměrně náročná etapa a určitě ty vrozené vývojové vady jsou relativně časté. Naši studenti se učí, že ledvina vzniká ze dvou embryonálních základů, které spolu vzájemně potom interagují, ureterální pupen a okolní metanefrogenní mezoderm. Jak tenhle poznatek umožní pochopit vývojové vady ledvin? Ano, určitě se s tím setkáváme, a to zejména v oblasti vad močovodů. Může tam být zdvojení močovodu a to může být i úplné, ureter duplex takzvaný, anebo je to jenom vlastně částečný rozštěp, ureter fissus, a zároveň se můžou setkat i se zdvojením ledviny, kdy může být vlastně dvě ledviny spojené dohromady, respektive horní a dolní segment, a na to potom může navazovat i právě zdvojený močovod nebo rozštěpený močovod. A některé z těch vad se dají odhalit asi už prenatálně? Některé z nich ano. Nebo jejich komplikace možná? Některé ty projevy mohou být i spatřeny už v prenatálním vývoji, zejména potom, když se trošičku jinak napojuje močovod na ledvinovou pánvičku, způsobuje to poruchu odtoku moče, takže už v prenatální diagnostice může být zachycena právě dilatace dutého systému ledviny nebo po případě i močovodu v podobě nějakého megaureteru. Když se posuneme k močovému měchýři, tak ten vzniká z urogenitálního synu, do kterého ústí Wolffovy vývody, jejichž větví je pak i budoucí močovod. Ale i to vyústění močovodu do měchýře může být nějak abnormální. Ano, můžeme se s tím setkat, s tím abnormálním vyústěním toho močovodu. Může to být takzvaná ektopie, kdy ten močovod ústí v trošičku jiném místě než obvykle a dokonce může ústit nejenom do toho močového traktu, ale vzácně se můžeme setkat i s vyústěním močovodu mimo, to znamená třeba se do oblasti pochvy nebo dělohy u dívek. U chlapců by to mohlo být do oblasti třeba semenného váčku a může to způsobovat u dívek třeba i ureterickou inkontinenci, to znamená odkapávání moče mimo mikční akt, protože ten močovod ektopický může ústit pod svěrač. U chlapců to neuvidíme. A druhou záležitostí, kterou můžeme vidět, že u tého ektopického močovodu se můžeme setkávat ještě třeba i s ureterokélou. Ta může být samozřejmě i u normálně umístěného močovodu, je to takové vlastně vakovité rozšíření na konci toho močovodu a někdy může způsobovat zase rozšíření do tého systému v té horní části, a nebo způsobovat vzácně i mikční překážku, pokud ta ureterokéla je velká a zasahuje vlastně do hrdla močového měchýře. Děkuju. Ten močový měchýř prenatálně souvisí s výchlipkou zadního střeva, s takzvanou alantoidou, kanálkem zvaným urachus. Ten normálně pak má zvazivovatět v ligamentum umbilicale medianum. Co se ale může stát, když ta komunikace přetrvává? Mohou nastat asi celkem 3 situace. Může to být vlastně porucha toho uzávěru v té části, která navazovala na močový měchýř, pak bychom se setkávali pravděpodobně s divertiklem urachu, nebo se může obliterovat ta část horní a ta část dolní, ale ten prostřední část zůstane vlastně jakoby otevřená a pak tam zůstane cysta urachu. Cystická, nějaký cystický útvar, anebo vlastně se může objevit u toho děťátka vlhký pupíček, protože vlastně zůstává to vyústění
otevřeno do pupku. Velmi vzácně by se mohlo stát, že by se neuzavřel celý ten urachus a pak by vlastně mezi sebou komunikoval močový měchýř i vlastně s pupíkem. Ledvina se během vývoje významně posouvá, mění svoji polohu, ona se zakládá v sakrální oblasti, ale pak se dostává relativně vysoko, s jihlem v úrovni L1, L2, vpravo trošku níže, kvůli játrům. V čem tento poznatek o tom posunu prenatálním studenti využijí? Kde se s tím setkají? Můžou se setkat vlastně s nálezem dystopické ledviny. To znamená, že ta ledvina se někde v tom svém zestupu zastavila. Nejčastěji se setkáváme asi s oblastí pánevní dystopie. A důležité je potom vlastně v tom budoucím životě klinickém rozlišit, zda ta ledvina je primárně dystopická, anebo zase jedná o sekundárně poklesající ptotickou ledvinu. A v tom rozlišení potom samozřejmě je důležité cévní zásobení těch ledvin, to nám k tomu velmi napomůže. Je tam vlastně to, když je to dystopická ledvina, tak ta si samozřejmě bude brát ty cévy z toho nejbližšího segmentu, odkud to půjde, kdežto ta ptotická ledvina, její cévy budou odstupovat zvyklým způsobem a vlastně ta ledvina potom hlavně při stoji potom poklesává při tom pohybu a dost často tam také dochází k zalomení močovodu, což se může projevovat klinicky jako ledviná kolika. A pro ten mechanismus toho vzestupu ledviny a také proběhajícího sestupu varlete potom možná může vysvětlit nebo pomoci zapamatovat si vzájemnou polohu ductus deferens a močovodů. Určitě. Pro orientaci. Pro orientaci potom v dutině břišní, zejména to vídáme při laparoskopiích, tam je to krásně vidět, jak močovod a přes něj přebíhající duktus. A když se vrátím ještě k tomu vzestupu ledviny, tak tam právě mezi 5. až 9. týdnem ta ledvina je zásobena z dočasných cév, které podléhají přestavbě, jak ta ledvina leze nahoru. Pokud by některé z nich přetrvávaly, nebo by ta jejich přestavba byla anomální, s čím se můžou studenti setkat v té oblasti toho cévního zásobení? V té oblasti toho cévního zásobení to je velmi zajímavé. Samozřejmě to má pro chirurga velký význam v případě, že se plánuje nějaký chirurgický výkon na ledvině, třeba v případě nějakého resekčního výkonu pro nádorové onemocnění. Jsou tam potom nadbytečné nebo další cévy, které můžou zásobovat dolní nebo horní pól ledviny. U toho dolního pólu ledviny bývá ještě někdy to spojeno zase s další takovou patologií, že přebíhá vlastně přesto potom močovod. Ten močovod se jakoby zavěsí za tu cévu a zase způsobuje poruchu odtoku moči, takže se můžeme setkat zase s hydronefrózou. Zpravidla ta hydronefróza právě při tom aberrantním cévním svazku se projeví až jakoby v adolescenci nebo dospělosti. Nebývají to tak významné klinické vady jako ta hydronefróza, kde je to způsobeno přímo tou patologií napojení pánvičky a močovodu. A ledvina ještě dělá další pohyb, vlastně rotuje hylem mediálně, v tom se ale taky může odchýlit od normálního vývoje. Ano, mohou to být vlastně poruchy té rotace a potom zase někdy tam bývá zhoršený odtok moče, anebo to má význam zase při chirurgických výkonech, že můžeme mít ledvinu, která má vlastně ten hylus otočený úplně na druhou stranu, než by člověk očekával. Ještě než opustíme tu fetální ledvinu, tak ona je prenatálně rozčleněna vlastně v takové lalůčky, renkuly, nebo je lobulizována. A později se ten povrch vyhlazuje. Má ten poznatek nějaké uplatnění z vašeho pohledu? U dětské operativy, že to vídáme. Neznamená to žádnou patologii, ale pokud se operuje hodně malé dítě na ledvině, vídáme tam tu renkulizaci, ale neznamená to pro nás jako nic úplně speciálního, jenom třeba je na to myslet a nedivit se, že člověk vidí renkulizaci ledviny v okamžiku té operace. Když se posuneme k močové trubici, k uretře, tak studenti se v embryologii učí, že mužská uretra nebo její spongiozní část vzniká vlastně mechanismem uzávěru uretrálních valů, které obklopí část sinus urogenitalis a tím vznikne ten prostor té spongiozní uretry. Jaký má tento poznatek význam z vašeho pohledu?
No, my vídáme poměrně často kojence odeslané vlastně po porodu z hypospadí, to znamená mylným vyústěním močové trubice, která by normálně měla ústit na vrcholu glandu. Většina těch vad jsou naštěstí distální, takzvané distální hypospadie, že ta porucha toho uzávěru je vlastně jenom velmi malá. Ale potom jsou samozřejmě i hypospadie proximální, někde v oblasti penoskrotálního úhlu, někdy vzácně až vlastně perineální hypospadie. A pro nás to představuje jakousi výzvu, jak potom takové děťátko spravit. Ne všechny hypospadie nutně, ty distální, potřebují chirurgickou korekci, ale některé významné potom ano, hlavně pokud je tam ještě spojeno s nějakým stenózou meátu, tak abychom alespoň spravili ten proud té moče a ty rekonstrukční výkony můžou být někdy rozděleny i do několika etap. Děkuju. U uretry během vývoje mohou vznikat, nebo v uretře mohou vznikat i duplikatury sliznice nebo jakési chlopně. Jaký to má význam z hlediska urologie? Z hlediska urologie jedna z velmi závažných vrozených vývojových vad je chlopeň zadní uretry. S tou se setkáváme u chlapců a je to velice závažná vada. Ačkoliv vlastně je to jenom v uvozovkách malinká chlopeň, tak to, co napáchá, má obrovský dopad na život toho dítěte, pokud jsou ty chlopně, nebo pokud je ta chlopeň hodně klinicky významná, protože to dítě si sebou nese vlastně už celoživotně špatnou funkci močového měchýře, rozšíření dutých systémů ledvin, i vlastně renální poškození a někdy ty děti s těžkými chlopněmi dokonce dospějí do stádia renálního selhání a nutnosti transplantace ledviny. Projeví se přítomnost takové chlopně nějak na množství plodové vody při prenatálním vyšetření? Určitě, protože z větší části je potom plodová voda tvořena vlastně močí, kterou si dítě močí kolem sebe, takže snížené množství plodové vody může rezultovat teda oligohydramnion a i další neblahé důsledky toho oligohydramnionu, především porucha vyzrávání plic. Můžou tam být ještě nějaké pruhy amniální, které mohou taky napáchat dosti škody. A je vždycky důležité vlastně v tom prenatálním ultrazvuku se zaměřit jednak na to množství té plodové vody a jednak by ten gynekolog se měl taky zaměřit na to, jak vypadá močový měchýř. Jestli je úplně přeplněný a trvale přeplněný, tak a k tomu rezultuje ještě nějaký megaureter, hydronefróza, tak zcela jistě by tam mohlo být i už pomýšleno na chlopeň zadní uretry a takové dítě by mělo být porozeno v nějakým zase už vyšším pracovišti, aby se mu mohla rychle poskytnout nějaká pomoc, protože pokud se narodí dítě s ledvinovým selháním a respiračním selháním, tak samozřejmě vyžaduje intenzivní péči. Takže je užitečné si propojit informaci o množství plodové vody během sonografického prenatálního vyšetření s vývojem močového systému, který je zdrojem té amniové tekutiny. Děkuji. A když se posuneme kousek dál anatomicky ke kloace, u nás se studenti učí, že v raných fázích ona se rozděluje septem na ventrálně uložený sinus urogenitalis a dorzálně uložené rektum. Také se v tu dobu uzavírá nebo dokončuje uzávěr břišní stěny. Jak ten poznatek budou moci dále využít u vás, třeba o tom uzávěru břišní stěny? Můžeme vidět velice vzácně vrozenou vývojovou vadu extrofii močového měchýře. To znamená, že vlastně z toho močového měchýře zůstává vlastně oblast trigona, oblast močovodů, které vlastně vyúsťují na povrch vlastně bříška a chybí tam i uzávěr vlastně symfízy. Takže tahle ta závažná vrozená vývojová vada je naštěstí v České republice velice vzácná, rodí se 1, 2 děti do roka a zase to vyžaduje specializovanou potom péči v nějakých centrech, centrovat určitě tu péči. V přednášce o vývoji pohlavního systému se naši studenti učí, že varle se ještě ve stádiu té indiferentní gonády zakládá dorzálně stěně břišní dutiny a později sestupuje až tříselným kanálem do základu skrota. Jak na ten poznatek naváží u vás o tom sestupu?
varlete. Děťátko, když se narodí a narodí se chlapeček, tak vždycky známkou donošenosti bylo hmatat obě varlata. A porucha sestupu těch varlat samozřejmě může nastat jedno i obou straně. Pro nás urology jsme vždycky šťastní, když máme aspoň jedno varle v šourku. A je třeba to dítě pečlivě samozřejmě vyšetřit. V těch časných fázích postupujeme konzervativně. Důležité je také rozhodnout o tom, zda to varle nebo tu gonádu hmatáme nebo nehmatáme. A potom provádíme vlastně, pokud to varle nesestoupí do toho šourku samo, tak provádíme chirurgickou korekci řezem střísla, takzvanou orchidopexi, kdy vlastně se snažíme to varlátko dostat do té polohy, kde by mělo být. A při tom sestupu tříselným kanálem vlastně vznikají i vrstvy stěny skrota, nějak odvozené z vrstev břišní stěny, a vzniká i serózní dutina kolem varlete s mezotelem, je vlastně odštěpením té původní tělní dutiny. S čím se budou studenti setkávat v této oblasti té serózní dutiny kolem varlete? Uvidí dětskou hydrokélu. To znamená, že je tam vlastně nahromaděná tekutina kolem toho varlátka, tmavě to prosvítá a měnlivý je ten obsah nebo ta velikost, protože to vlastně právě je to ta komunikace s dutinou břišní, takže když děťátko pláče nebo má třeba zácpu, tak se ten šourek bude plnit tou tekutinou víc. A když bude v klidu, může se to zase vracet zpátky do dutiny břišní. Na začátku vlastně té hydrokélky my taky postupujeme konzervativně, protože se ten kanálek, ten procesus vaginalis může ještě spontánně uzavřít. A pokud k tomu nedojde a ta hydrokéla je větší, tak samozřejmě jsme schopni přistoupit k nějaké zase chirurgické korekci toho. A tady je důležité vlastně uvědomit si ten rozdíl mezi dospělou a dětskou hydrokélou i stran toho chirurgického přístupu, protože z logiky věci tu dětskou hydrokélu budeme operovat střísla, abychom našli ten procesus vaginalis a odvázali je, přerušili, kdežto u těch dospělých hydrokél ty vznikají zcela jiným způsobem a tam ten chirurgický přístup je vedený přes šourek klasicky. Naši studenti mají jeden z preparátů, ve kterém se učí orientovat i semenný provazec a učí se poznávat jeho struktury, s kterými z nich se potom setkají dál ve vaší výuce. Zcela jistě je dobré vědět o chámovodu a jeho vlastně takové pohmatové charakteristice. Přirovnává se k husímu brku, opravdu je to tvrdší struktura v rámci toho semenného provazce. A potom vlastně i při chirurgických výkonech, to znamená, když se dělá třeba z operace pro nádor varlete, tak se přerušuje celý semenný provazec, co nejvýše v třísle z onkologických důvodů, anebo vlastně i při operaci varikokély, tedy křečových žil, tak nacházíme zmnožené žíly toho plexus pampiniformis, který vlastně ty selektivně podvazujeme a tak se řeší, koriguje se varikokéla. A když jste zmínila žilní drenáž varlete, tak ta se vyvíjí odlišně vpravo a vlevo, zatímco vpravo je ta testikulární žíla přímým přítokem dolní žíly, tak vlevo má cestu komplikovanější přes levou renální žílu. Na to naváží studenti jak, na tento poznatek? Právě tím, že varikokéla, tedy ty křečové žíly na šourku, ty se vyskytují hlavně na straně levé, dominantně, a to výrazně dominantně. Chirurgický přístup k varikokéle jsme už zmínili a asi důležitým upozorněním je i to, a na to vždycky studenty taky upozorňujeme, že výskyt varikokély, výrazné varikokély na pravé straně znamená pro urologa a mělo by pro všechny lékaře znamenat pozor, pozor, tady je něco divného, tady se něco děje a pátrej v dutině břišní a v retroperitoneu, jestli tam nenastal nějaký patologický proces a je třeba teda aspoň minimálně ultrazvukové vyšetření a do vyšetření toho nemocného řádně. A může mít ta varikokéla i nějaký vliv třeba na neplodnost muže? Tam vztah? Ano, zcela jistě. Varikokéla vlastně tím, že se tam hromadí žilní krev, tak vlastně kolem toho varlete dochází k jeho ohřívání a zase dozrávání spermí potřebuje trošku jinou teplotu než celého těla, takže i tam je určitý vliv na plodnost a proto některé ty varikokély neoperujeme u adolescentů úplně každou varikokélu, ale ty významné
třeba i tam už se může opožďovat i vývoj toho varlete ve smyslu jeho velikosti, tak tam už jsou jednoznačné indikace k operaci varikokálu. Dalším z preparátů, který představuje nějaký přesah mezi naší průpravou a vaším oborem, je i nadledvina. Tam se studenti u nás učí o 3 vrstvách kůry nadledviny nebo o těch 3 zónách. A ty jsou významným zdrojem steroidních hormonů, mineralokortikoidů, glukokortikoidů a také pohlavních hormonů. A já bych se chtěl zeptat, jak tu znalost využijí k pochopení rovnováhy mezi těmito hormony u plodu nebo u malého dítěte a jak se uplatňují třeba v diferenciaci pohlaví, vnějších pohlavních znaků. Vždycky, když se narodí děťátko, tak každý z rodičů chce vědět, mám holku nebo kluka. A řídí se to samozřejmě vyšetřením toho zevního genitálu a v některých případech může dojít k tomu, že ten ženský genitál, ten klitoris je zvětšený a vypadá trošku jako směrem do muže, takže je tam takzvaná virilizace toho genitálu. A tady to právě souvisí s poruchami syntézy kortikoidů a vlastně se nám začnou v těle hromadit působky, které mají androgenní působení, takže ten ženský plod se potom rodí jako s virilizovaným genitálem. Je tam důležité ještě to, že tyhle ty vady, které je kongenitální adrenální hyperplázie nejčastěji, bývají spojeny ještě se solnou poruchou a to je emergentní věc, ta se musí řešit rychle, protože to dítě je bezprostředně vlastně už v novorozeneckém věku díky té minerálové disbalanci ohroženo na životě. Takže to je dost důležité, aby si studenti zapamatovali, protože tahle vada může toho novorozence vlastně bezprostředně ohrozit na životě. Děkuju. My jsme si u vývoje močového a pohlavního systému zmínili Wolffovy vývody, ale pak tam jsou ještě Millerovy vývody a přestože u muže naprosté většiny zanikají, tak bývá tam nějaký drobný pozůstatek u muže, v mužské uretře, na ty Millerovy embryonální vývody. Má to nějaký význam? Význam velice omezený a vzácný, ale přesto vlastně je. V oblasti colliculus seminalis pak je výchlipka utriculus prostaticus a někdy dojde k jeho cystické dilataci a může to způsobit poruchu překážky odtoku moče, vlastně obstrukci. A je třeba o tom vědět, ale ten výskyt téhle anomálie nebo té vady je extrémně vzácný. Takže spíš jenom o tom jakoby vědět a pomýšlet na to. A krom toho my, když děláme endoskopické výkony, tak vždycky ten colliculus seminalis vlastně prohlížíme, protože ho vidíme v průběhu toho, než dojdeme do močového měchýře endoskopem. Dalším preparátem, který studenti popisují v histologii, je prostata a tam vlastně popisují jak žlázy a žlázovou složku té prostaty, tak směs vaziva a hladké svaloviny ve stromatu. Jak znalosti o těchto 2 složkách dál prohloubí a využijí z vašeho pohledu? Jedním z nejčastějších onemocnění, se kterým muži vůbec přicházejí kolem 50. a po 50. roce věku, je nezhubné zvětšení prostaty, to znamená benigní hyperplázie prostaty a tam vlastně utlačuje tu močovou trubici ta oblast toho adenomu, která je vlastně v té části blíže močové trubici. Na druhou stranu karcinom prostaty se vyskytuje mnohem častěji v periferní zóně a proto je důležité vědět o těch strukturách a zase cílit třeba z biopsie prostaty při diagnostice karcinomu prostaty na periferii a nezajímat se tak o ten centrální adenom, tam ten záchyt je nízký. A ještě u toho preparátu prostaty je nápadné pro studenty, jsou nápadné konkrementy vlastně v těch žlázkách. To ale vidíme i u zdravého orgánu. Prostatolity nemají vlastně pro urologa žádný klinický význam, akorát je vídáme, když se dělá právě operační léčba adenomu prostaty, transuretrální resekce, tak při tom řezání té prostaty, tak se ty prostatolity uvolňují, takže je vidíme, ale klinický význam vlastně žádný nemají. Poměrně zajímavým a unikátním epitelem v močovém systému, nebo v té vývodné části,
je urotel od kalíšku, kalichů, pánvičky až přes močovod, měchýř až po proximální část uretry. Má nějaké zvláštní vlastnosti, které se propisují i do jeho klinického významu nebo do vašeho oboru? Ano, on má mnoho vlastností, ale jednou z nich je to, že vlastně je odolný vůči vniku infekce díky nějaké glykosaminoglikonových vrstvám, které vlastně zabraňují adhezi a následnému průniku těch patogenních bakterií. Takže zcela jistě to má význam hlavně při recidivujících infekcích močových cest, aby tahle ta vrstva vlastně byla dostatečná, nebyla poškozená. Dneska se i vlastně dělají takové výplachy močového měchýře k obnovení té jeho funkční schopnosti právě tím obranným mechanismem. Takže když na preparátu studenti si všimnou, že ty povrchové buňky toho epitelu, takzvané deštníčkové buňky, mají poměrně jakoby nápadně zesílenou buněčnou membránu, vlastně ještě složenou, přirovnává se to vlastně k měchům od harmoniky, tak si mají zapamatovat, že tam je nějaká výbava nějakými membránovými bílkovinami nebo že to prostě... jistě. Má to význam do toho budoucího praktického života vlastně prevenci infekcí močových cest. No a moc děkuji. A závěrem bych se zeptal, je něco, co studenti o histologii nebo embryologii močového pohlavního systému nevědí, když přijdou studovat váš obor a přitom by už měli z nižších ročníků? A ještě jsme to nezmínili. Já se domnívám, že ještě důležitou věcí je uvědomit si správné napojení močovodu na močový měchýř, protože je tam vlastně takový speciální uzávěrový antirefluxní mechanismus. A v případě, že dojde k jeho špatnému vývoji anebo k sekundárně k jeho poškození, tak se setkáváme s vezikoureterálním refluxem, který samozřejmě může ve svém konečném důsledku zase poškodit funkci ledviny a vést, pokud je to těžký vezikoureterální reflux, i poruše funkčního parenchymu ledviny. Moc děkuji a budeme rádi, když se studenti na náš rozhovor podívají a přijdou pak k vám dobře připraveni. Děkuji mnohokrát a nashledanou. Budeme se na ně těšit. Děkujeme.